Ahoj, vítám se prvního videa. No tak u prvního ne, asi u pátýho. Nejsem tady sám s kamarádem. Ahoj, jde. To mám červený vonem, proč? Jo, a... Čemu jo? Ty červený nemám. Jo. Jo, a jenom tak ke začátku videa, že teď jsme tady, můžu říct své jméno? Jedno. Protože s Pavlem jsme natočili vlog, kde jsme vysvětlovali, co je na mým PCčkovém kanále nebo i počítačovém kanále a to co bude na tom mobilním kanále. Ale když nějaký videa bylo hnusný u nějakých her, tak se nedivte, třeba u toho Call of Duty, jak to bylo, tak se nedivte, že to natáčím na telefonu. Protože já za to nemůžu, ten telefon má postiženou kameru, a když se stáhnu HDMI kameru, tak to strašně by lagovalo, se to nelíbilo, tak zase se jak snažím. No a jenom tak, že Odhalení? jo, že můj kanál bude v popisku videa. Tady ten telefonní kanál bude v popisku videa, tady toho, prostě Pavla. A PCčkový kanál bude taky v popisku videa Pavla. No tady proto... Moje. No, protože já jsem slavnější než on. Ale ty jasný, protože máš kamera, tak to je jedno. No, jako je to jedno. Tak kanál budeme mít dohromady, že jo? No, kanál právě, že nemáme dohromady, akorát, že natočí spolu videa, tak. Jo, to jsem chtěl říct. Ale moje let's play série se jmenuje Random týpci. První random týpek byl tady. Já? Tady bydlím tady v tom baráku. Počkej. Jsem tady v tom baráku. Tam v tom druhém vchodě. A Danek bydlí tam v tom baráku. Tam v tom. Ukazuju. Jo. A kdyby se vám video líbilo, tak zanechte like, i zhlédnutí by nevadilo. A musíš nás tomu slyšet, víš? Jo, a prostě i na můj počítačový, i na můj telefonní kanál byste mohli dát na video like. Na telefonní kanál teď nemůžete dát like, protože se ještě uploaduje video. No, takže to je všechny jsou všechny podrobnosti k mému kanálu a prostě k lepší cestě jeho kanálu. Teď to střihnu a za chvilku jsem zpátky, tak ahoj, jsem zpět a ukážu vám jakoby jako tady Chomutov, ne v Chomutově nebo kde, že jo? Jo, Chomutově. Projdem se a já to nějak zrychlím pak, když to mám na YouTube, možná to zrychlím, možná ne, tak se projdem a teďka nebudu skoro mluvit, takže zatím no. Sem líbit nebude, vole. Ale když co, mě stačí, že se aspoň na to kouknu. No právě, že ze zhlédnutí nevadí, like by ti taky dal hodně úspěch. Takže mám jeden vlog, ale jsem natočil jeden vlog. No takže tady to může být úspěch prostě ten kanál. Vlog asi Orion z pár her, jenom. Asi 3 nebo 4. Střihnu to teď. Já jsem to zapnul. Jo, no a jenom jsem chtěl říct to, že mám u všech videí minimálně 28 zhlédnutí, u každého mám maximálně 3 lajky, ale minimálně 2 lajky. Vůbec mi to nevadí, zatím nemám žádné dislajky. A chtěl jsem říct, prostě buďte svý, běžte si za svým snem. Velký technik. Já mám celý prostě takový zaražený, teďka tady mám on slovo, ne já. Já jsem jako šéf. No tak šéf jo, ale trošku jo, ale má. To je jedno. No jako je to tvůj kanál a ne můj kanál. Takže by si měl teďko ti přenechám slovo. Tak povídej. Jo, ten právě mám povídat, jo. Ano. Takový taky video ode mě, protože asi o Call of Duty. Jsem slíbil 5 náhoďáků, ale snažil jsem se akorát za tu kameru, no, ale jak? Jo. No tak já nevím. No takže si mám vzít já slovo, nebo ty slovo? Je to jedno, jak můžu oba dva mluvit taky. Jo, takže si teď vezmu já slovo, no a
Nedívte se, že to je někdy červený, protože, já nevím, nebuď počasem. Prostě kvůli sluníčku. No a chtěl jsem jenom říct, že ten, kdo chce být youtuber, natáčejte hodně videa a v dobré kvalitě, ale to není žádná narážka na tebe. Ale vážně, nemůžu na tvoji grafiku telefonu, ale časem se to bude... Říct slovo já. Čekej, ale časem se to bude lepšit. Můžeš nahlas, vole. A teď si vem slovo ty. A ty videa, tak možná skopím kameru, kam budu chtít, aby se mohl natáčet videa a tak. Yeah! Jakoby na Xbox si ho zapojím, vole. Já si to můžu zapojit normálně na Xbox, vole, kameru. Tam jdeme fotbal. Ne, pojďme si hřiště. Nejdeme tam na fotbal. Tak jo, no. Koupím si kameru, zapojím si ji do toho Xboxu a budu už natáčet. A uvidíte lepší grafiku a tak, takže... A nerský mám... Co je ještě únor, veď? Jo, je furt únor a za 2 dny vyjde nový Far Cry 5. Takže se koukněte na můj kanál. To jsme jedno zmiňovali Ano, v jeho videu. ano. A počkat, a tam je bývá v tom prvním, tam v tom prvním okně dole. Ano. Ale ty kameře, jak jsem se zmiňoval, tak